Ahoj všichni, tady Kovy a dneska tu nejsem sám. Ahoj ľudia, tu na Miri a ďakujem za pozvanie. Rádo se děje, rádo se stalo. Dnes já se tady před vámi všemi znemožním, obzvlášť před vámi ze Slovenska. Vůbec ne. Protože ty jsi pro mě připravil strašně těžký slovíčka. Ale strašně těžký slovíčka. To je hardcore edice. Absolutně. No, já jsem původem ze Slovenska, jsem se tam narodil a žil jsem tam do svých, tuším, 10 nebo 11 let, něco takového. A pak jsme se s rodičima přestěhovali do Česka. To není žádná čučorětka, drevokocur, lesopes. Víš, co je lesopes? To je vlk. Lesopes je vlk. Bože můj, to je lesopes. První slovo. Olovrant. Olovrant. A to není o tom, že si máš ty slova vymýšlet. Ty jsi měl vzít reálná slovenská slova. Tohle je reálné slovenské slovo. Olovrant? Olovrant. Jak to zní? Zní to jako něco olověnýho a něco jako vrata, takže Nebo něco jako kolovrat, ne? Kolovrat? To je kolovrat? Ne. Asi ano, ale... Ne. Krumpáč. Olovrant. Jsi docela daleko, chceš poradit? Jsi docela daleko. Dobře, maličku nápovědu. Jídlo, které se podává v určitý časový úsek. Svačina. Ano. Olovrant je svačina? Olovrant je svačina, ale pozor. Svačina podávaná mezi obědem a večeří. Jaký to pro tebe bylo, když jsi přestěhoval ze Slovenska do Česka? Tak tím, že táta byl Čech, tak to pro mě bylo jednodušší. Samozřejmě gramatika mi dělala velký problém. Gramatika dělá problém i spoustě Čechům, bych řekl, takže minimálně jsou dle některých komentářů, třeba i občas těch, co píšu já, mých popisků. Ale jo, bohužel. Pojďme dál. Plusgear. Plusgear. Může se podívat, jak se to píše. A tohle nad tím L to je jako měkké L? Jo, jako L. Ten Mekčeň, což je ten háček nad Mekčeň? Mekčeň. Mekčeň. To zní jak něco z mekáče. Mekčeň. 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 No tak já ti zase nevedu, jo? Dobře. V podstatě se jedná o takovou jako velmi nepříjemnou věc. Zácpa. Plusgear. Seš kousek. Kašel? Je to nějaká nemoc? Není to nemoc. Není to nemoc. Není to nemoc, ale je to něco, co se ti vlastně vytvoří na těle. Nádor. Piha? Bradavice? Puchýř! Ano! Puchýř! Jo, chtělo to jenom asi 16 10 bodů nápověd. pro Nebelvír. Další slovíčko je rumanček. Moje oblíbené slovo. Rumanček. Rumanček. Jak to zní? Má to něco společného s rumem? Absolutně ne. Dá se to koupit v drogerii? Dá se to koupit v drogerii? Je to něco s kosmetikou? Ne. Je to nějaký čistič? Ne. No, byl jsi už blízko, pak jsi byl taky blízko, ale předtím jsi byl blíž, než seš teď blízko. To mě pomohlo zhruba tak nijak. Já jsem ještě zmatenější. Dobře, takže řeknu ti to slovensky ve větě. Išel jsem do drogerie a koupil jsem si rumančekový čaj. Heřmánek. Heřmánek. Ty slova kolikrát takhle individuálně ti třeba jako nic neříkají, nebo prostě máš pocit, že to je něco spojeného s rumem. Ale pak ti to řeknu ve větě a automaticky si to odvodíš. Abych nehádali, já tě mám ještě kvíze staročeštiny. Co je to šnuptychl? Šnuptychl? Ano. 20 minutes later. Kapesník, šnuptychl. A víš, jak se řekne kapesník na Slovensku? Bělionka. Jakože bílej, tak... Nosotier. Ne. Vreckouka. Vreckouka? Vreckouka. Jakože ho máš ve vrecku. Právě, Kapse. právě. Jdeme dál. Cintorín. Hřbitov. Oh, wow. Tleskám. Jo, išla Marina do cintorína, za ňou šuhajček s holbičkou vína, hula hula. Další slovíčko, pardon, se zpátky. Další slovo je myhalnica. Mlha. Je to ryba? Ne, zní to jako ryba. Jako, no. Zní to jako chutná jako ryba. mihule to zní trošku jako ryba. Co je mihule? Mihule je taková sympatická rybička, tak ryba prostě nějaká ryba. Jak vypadá sympatická? Taková usměvavá, optimistická ryba. Ty se potápíš a usměvá ryba najednou přijde a no ne, vždycky, když připluje. potkáš mihuli v řece, tak ti zlepší náladu. Mihule je prostě strašně fajn. Chválně najdu, co je mihule. Pojďme se podívat, jak vypadá mihule. Fuj, fuj. Fuj. Doufám, že už tady běží obrázek, aby lidi viděli. Ty to vypadá jak z Duny.
Já jsem si myslel, že mihule vypadá úplně jinak. Usměvavá, optimistická ryba. Takže, myhalnice. Použij mě myhalnice ve větě, prosím. Máš velmi krásné a dlhé myhalnice. Nohy? Protože já nevím, co máš krásné dlouhé a střeva. Máš krásné dlouhé myhalnice. Dobře, tak nachází se to na obličeji. Řasy? Myhalnice je řasa? Ano. Máš krásné, dlhé řasy. Perry. Perry? Katy Perry. To jsou rty. No jasně. To jsou rty, krásné. Jak jsi na to přišel? Krásné rudé Perry. Protože to Meky Šbírka zpěval v nějaké písničce. Kája vždycky, když se snaží mluvit slovensky, tak zní, já si to můžu pomoct, ale prostě zní, jak Andrej Babiš. Tak. No, jak skončil náš vztah v přímém přenosu? Popírám, prosím vás. Kateřina Rtová. Takže jedem dál. Bosk. Bosk? A to je moje oblíbené slovo. To je polibek. Boskať? Poboskávať sa. To je takové jako... Jak jsi na to přišel takhle rychle, Kájo? To jsou tak Perry, překvapuješ. boskať, já takový ty pusinky a tohle to znám. Fajn, jdem dál. Lievik. Lievik? To je takový ten malej plišový lev, kterýho si tím špuntem přiděláš do auta, on se tam kejve. Lievik, taky malý lievik. Vůbec to nemá s lvem nic společného, není to ani zvíře, není to vlastně žádná živá bytost. Lievik není živá bytost. Mrtvej lev. Tam leží lievik. To je nejhorší zoologická zahrada, kterou jsme navštívili. Kde je manažer? Tady vám leží lievik. Já bych jako jako něco nalejvat? No, Lievik? jsi velmi blízko. Nalejváš, přelejváš a potřebuješ k tomu, abys to nevylil všude, lievik. Tak to bude trichtýř. Ano! Trichtýř! Další slovo! Moje oblíbené, opět to říkám skoro u každého slova. Jsou rezance. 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 Toť to nové album Beyoncé. Rezance. Rezance. To je podle mě nějaká sladká věc. Nějaký jako řezy. Nevylučuje se, že by to nemohlo být sladký, je to jídlo. K hotovým jedlám podáváme rezance. Salátek. Ne. Hranolky. Ne. Brambory. Ne. Jsi fakt blízko. Pojď to dáš. Chléb, pečivo. Co se podává k hotovým jídlám? V polievke jsou rezance. Nudle. Ano, jo, nudle. Nudle? Tak to jsem naozaj nikdy neslyšel. Další slovo je ceruska. Ceruška. Dcera. Tuška. Ano. Taková malinká nápověda. Ukážu ti tu věc. Napadlo by tě to? Ne. Nenapadlo by tě to. Atrament. Proč mám pocit, že je to altán? Tak Poraď mi. Dobře, poradím ti. Je to taková látka, která se používá při psaní. Inkos? Ano. Taky jste psali na prvním stupni na základce s těma plnícíma perama? Kuličkové pero. Takový stříbrný hrot to mělo. No. A jak jste říkali těm náplním? My jsme tomu říkali bombičky. Jo, bombičky. Bombičky. Ano. Já jsem se trochu lek, že se mě zeptáš, jelikož jsi byl do 10 let na Slovensku, jestli jsme psali tím perem, který musíš máčet v tom kalamáři. Jdem dál. Tringelt. Tringelt. To zní jak Ungelt, to je tady v Praze. Trojuhelník. Ne. A je to jako tedy jakože 3? Ne. Včera jsem dostal od jedné zákazničky velký tringelt. Dýško. Ano, ano, spropitné v podstatě. A když chceš říct, že dáváš dýško, tak tringeltíš? Nebo jsem zatringlil? Nezabudnul si dát tringelt. Každopádně nezabudněte dát tringelt v podobě odberu na tento kanál. Jdem dál. Další slovo je tvoje oblíbené, Kájo. Peračník, to znám, to je penál. Dokázal bys lidem vysvětlit, jak jsi na to přišel? Ano, podle slovo pero a čník znělo jako že je to nějaký taký obalčník, taký podelníčník, do kterého vložíš pera, tak je to peračník. Jo, logicky vysvětlený tady. I'm a very stable genius. Orgován. Orgován. Orgován.
Je to taky jedno z mých oblíbených slov. Mám zkrátka rád orgován. A voní mi orgován. Máš rád orgován a voní ti orgován, to znamená, že to bude kadidlo. Ne. Je to květina, rostlina? Ano? Je to růže? Ne. Je to lilie? Ne. Pomněnka? Ne. Sněženka? Bledule? Afrikán? 2 hours later. Slunečnice? Nebo ona nevoní slunečnice. Je to spíš takový keř. Karol, pojď, to zvládneš. Karol, orgován, uhodněš. Ne, nevím, nechám se podat. První slovo, který neuhodnu, orgován. Určitě? Nevím, ne, já nevím. Šeřík. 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 A ty vystoupíš na chodník. A pro šeřík si chtít budeš jít, na tramvaji vlajky vlají, orgován nám přivolají. Stop it. Get some help. Lopta. To víš. Tak To pojď. vím. Míč. Míč, super. Už to někdy slyšel, Kajo? Na školnom dvorku, keď som hrával futbal, ma bolo takých 5 let. Mi bolo takých 5. Čeho? Leť. Rokov. 5 let. Takže zatím jediný orgován jsem neuhod. Good job. O, Jsem pyšnej. děkuju. Jdem dál. Cencůl. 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 Je to část těla, nebo je to na těle někde? Může to být na těle? Ne a ne. Je to slovenský král. Je to nadávka? Ne. Je to... Dalo by se jako můžeš jako občas někomu říct, že jsi prostě chladný jako cencůl. Chladný jako... Nanuk! Zmrzlina. Použij to ve větě, prosím. Dobré. Jsi chladný jako cencůl. Ne. Může být venku Ano. v určitým ročním období. Když říkám studený... Sněhová vločka. Ne. Rampouch. Ano. Rampouch. Bože můj. Proč mě to nenapadlo? Ano, cencůl je rampouch. Murár. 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 Slyšel jsi někdy slovo murár? Ne. Pak to bude těžký. Murár. Něco jako funerál. Smutek? Ne. Se smutkem to nemá nic společného. Je to povolání? Murár? Je to povolání. Je to povolání. Je to popelář? Ne. Je to někdo, kdo pomáhá ostatním? Murár? Murár ti hodně pomůže. Pohřebák? Takhle, pomůže ti v určitý činnosti. Počkej, proč jsem řekl pohřebák na to, Já že ti nevím. pomůže? Smrt. Stavebník. Dělník. Stavby vedoucí? Zeď. Zedník. Zedník! Zeď. To znamená jediný, že Pavel Zedníček by byl ve slovenštině Pavel Murárček. Murárik. Murárik. Pavol Murárik. Je Palino Murárik. Kurňáce to je! Další slovo. Je půpava. Půpava je poupě. Ne. Je to pramen řeky. Ne. Půpava, je to něco v přírodě, nějaká rostlina? Půpava. Je to květina? Ano. Ano. Růžička. Ne. Já znám asi 5 květin dohromady. Lilie. Tulipán. Půpava. A roste na loukách? Roste na loukách. Pěstuje se jakože za účelem nějakého využití, nebo je to na těch divokých loukách jako květinka? Ono to může být kdekoliv. Může to občas vyrůst i na chodníku, když je tam kousíček hlíny. Pampeliška! Ano. To nebylo zase těžký, ale... Nebylo to vůbec těžký. Jak by se dalo shrnout tohle video? Jak bys ho ty shrnul? Já bych ho shrnul, že se s Kájo velmi snažil, já tě za to oceňuju, ale slovensky vážně neumíš. To je fér. Já fakt slovensky neumím. Kolko krajinů si navštívil a kolko krajin by si chcel Tvoje slovenština už zas udeřila. Náhodou, já musím říct, že máš teda překrásnou češtinu. Jakože bych na první dobrou vůbec nepoznal, že máš slovenské kořeny. A hlavně na rozdíl ode mě umíš i krásnou slovenštinu a krásnou angličtinu, takže máš o jeden jazyk navíc.
Děkuju. Tímhle bych to uzavřel. Plusové body. Takže schválně napište do komentářů, jak jste dneska dopadli vy, kolik slovíček jste věděli, případně jak to jako Češi máte se slovenštinou nebo naopak. Pokud byste nám chtěli dát tringelt, můžete Míru sledovat na Instagramu, kde má krásné fotky, reelska a případně si připomenout nějaký naše cestovní videa. Loučíme se, děkujeme. Moc děkujeme. Máváme. Myslíš, že ne, ještě chvilku. Atrament Inkoust. Pupava? Pupava pampeliška. Olovrant. Olovrant. Murára? Zedník. Žubrienka. Ceruska. Já už budu muset na oběd. Mějte se krásně a ahoj! Cencul!